Vítejte u tohoto teleshoppingu. V dnešním teleshoppingu vám představíme soukromé očko Sherlocka Holmesa, který vám najde úplně všechno, co zapomenete či ztratíte, a možná vám najde i nové kamarády. A pokud zavoláte i hned, získáte tuto brožurku zdarma! A tuto unikátní brožurku dostanete pouze, pokud využijete našich služeb. A to se vyplatí. Hleda, to neskusíme to? Když je tábor? Ne, jste Holmesa, teď víš, že jsi tu dělal divný věci. No, já nevím. Musíme to vyzkoušet, jak nebude večeře. Jdeme! Dobrý den. Dobrý den. Je tady někde Sherlock Holmes? Ano, druhé patro, třetí dvere vpravo. Děkujem. A vy jste jako Sherlock Holmes? Ne, jsem Bond. James Bond. A kde bychom našli Sherlocka Holmesa? Ve čtvrtém patře, druhý pokoj nalevo. Okay. A teď nás prosím omluvte. Dobře. Myslíš, už to ráno? Doufám. No, druhé patro. Dveře vpravo asi páté. Je ten koktor, je? Jo, my si jen tak hrajem. Kde je? Kancelář Sherlocka, plíme se. Hostovat. Dobrý den, tam Sherlock Holmes? Dobrý den. Ano, jsem. Posadím se. Pocne! Podržte mi ty báje. Co vás trápí? Takže, pane Holmesi. Pro vás Sherlock, madam. Dobře vy, Sherlocku. Máme s manželem takový problém. Ano. Ale žádný. On je blázen. Nějaké konkrétní problémy? Vizi se objeví na místě, kam nepatří, a taky mi zbyl můj oblíbený špert. Určitě, už jen zapomínáš, však se znáš. Ale co to povídáš, já vím, co dělám. A kdy se tyhle věci dějí? Vždy, když jsem v domě a manžel je v práci. Halo. Pardon, omlouvám se, měl jsem krátký hovor. Pokračujeme. Jasně, v pořádku. Pane, nejste nějaký vyděšený? Já? Ano, ale dobrá, pokračujeme. Tím se musím zamyslet. Prosím vás, omluvte mě, nejdu se dělat na oblíbené písničce. Mocné! Brýle! Vinen! Jste tím vším vy! To vy za to můžete! To vy jste ukradl ten drahocenný šperk! Vaší ženy samozřejmě. A víte, jak jsem na to přišel? Má dedukci. Táhle jste se hrozně potil a hned jak jste přišel k nám do místnosti, mi bylo jasné, že něco není v pořádku. Vypadal jste velice nervózně a byl jste celý rudý. A potom mi to dosvědčilo to, jak jste se kousal nechty a rvilo z vás pot jako z konve. A potom něco řeknu. Velice jste se bál, ale opravdu velice. Když jsem zvedal svůj telefon. Viděl jsem vaši reakci. Řeknu vám. Velice špatné. A s každou mojí otázkou na vás se mi vaše odpověď potvrdila. Že jste to byl vy.
Co se stalo? Stalo se. Pan M totiž byl potopený v dluzích. Jeho poslední šancí byla krádež šperku. Velice drahého šperku. Byl delší dobu bez práce a snažil se ženu přesvědčit, že blázní, aby si mezi tím ničeho nevšimla, že jí krade. A tak byl další případ Sherlocka Holmesa vyřešen.